Jdeme uklízet. Pane učiteli, ano. Můžeme se vás zeptat, kam teď jdete? Teďka jdu s vámi do Radotínsko-Chuchalského háje. Máme to jako poznávací výpravu, protože většina z vás tu nikdy nebyla. A zároveň se tady postaráme o to, aby ten háj byl o něco čistší a abychom si zasoutěžili soutěži Uklid les. To je náš kamarád Karel. Jo. To je krajce. Panek. Vyjde. Bez toho špinavý. Ve škole umýt? Hej, Můžeme zjistit, co to je. Ale třeba to dáme do muzea, kámo. Jako má to nějaký tvar hvězdičky. Jo. Hej, chce to někdo brát? Počkej, já to vezmu. Naši dopředu. Ale slušně do kamery. Ahoj Tomáš. To jsme všechno nazbírali. Lidi, to jsme udělali my. Protože mám ráda procházky a máme takovýhle krásný věc. Chudáček. Tohle byl náš kamarád. Měl jsem ho rád. To je kousek kartonu, Ne, to je kov. který teďka natočím. Dobrý den, Ahoj, pane Davide. Ahoj žáku, co si myslíte o této akci? Proč si myslíte, že bychom měli pomoct naší planetě? Myslím si, že pokud pomůžeme planetě, tak rozhodně příroda bude lepší. A dostaneme peníze. Pane Prokope, co si myslíte o naší akci? Já si myslím, že je velice inspirativní. Docela se mi zdá hezký nápad, že by lidé měli jít uklízet do lesa. Nemusíte uklízet jenom u sebe doma. Lidi, pamatujte na to. Hej, to nemůžu.